Hrad Loket. V nevelké vzdálenosti od proslulých západočeských lázeňských míst leží starobylé město Loket, obtékané řekou Ohří. Městu dominuje mohutná hradní pevnost, založená na počátku 13. století. V roce 1434 zastavil hrad a město císař Zikmund šlikům, za nichž došlo v hradním areálu k nákladným úpravám. Od 17. století ztrácí hrad na vojenském významu a byl využíván lokeckými měšťany převážně jen jako velké skladiště. V roce 1822 byly zchátralé hradní budovy přestavěny na krajskou věznici a tomuto účelu sloužily až do roku 1948. Po rozsáhlé rekonstrukci je dnes hradní areál celoročně zpřístupněný návštěvníkům. Nahlédnout můžeme do hradního vězení. V bývalých hradních interiérech se v současnosti konají různé kulturní akce. Je zde umístěna stálá expozice archeologie a historického porcelánu. V nedávné době opravené centrum města působí příjemným dojmem.